Dobrý den, jmenuji se Veselin Barliev a jsem jeden z 1300 členů týmu CEMEX v České republice. Naše společnost existuje už víc než 100 let a byla založena v dalekém Mexiku. Za posledních 30 let se vypracovala v jedné z 5 největších firm výrobce cementu ve světě. Výroba cementu je velice náročná energeticky a tím pádem má vysokou uhlíkovou stopu. Firma CEMEX si to uvědomuje a snaží se udělat všechno, co je v našich možnostech, aby jsme postupně začali snižovat uhlíkovou stopu a zmenšit náš dopad na klimatické změny planety. V loňském roce jsme revidovali všechny naše závazky a přijali jsme nové, více ambiciozní cíle. Snažili jsme se být realističtější, ale zároveň získat z toho co nejvíc. Zavázali jsme se, že do roku 2030 snížíme o 55% uhlíkovou stopu v porovnání s rokem 1992 a do roku 2050 budeme dodávat zcela uhlíkově neutrální cement. Jako první krok v této dlouhé cestě letos jsme nabídli našim zákazníkům nový produkt. Produkt, který vyrábíme ve více z našich betonáren, jako je tahle ta za mnou, kterou vidíte, a ten produkt se jmenuje Vertua. Vyrábíme ho zatím ve dvou variantech. První varianta má nižší uhlíkovou stopu o 50%, druhá o 30% a v současné době rozjíždíme ještě výrobou Vertui z recyklovaného kameniva. Věříme, že to je jenom opravdu první krok po dlouhé cestě, jak dosáhnout naše cíle a jak pomoct našim zákazníkům, obchodním partnerům, aby taky přispěli k tomu, aby jsme zachránili klima a naši planetu.